Vzhledem k tomu, že samozřejmě tato část oslav 18. narozenin kapely a 70. narozenin mých kamarádů, kterých tady ještě nejsou, to vždycky chodí pozdě, tak je o tom, že se chceme bavit, a proto jsem si pozval své kamarády, své přátelé z hloubkového souboru Jiskra tady v divadle Karla Hakra, kteří se uvolili a zahrajou pro děti, ale i pro dospělé, protože je to poučné, krásné. A já už nebudu dlouho vykecávat, protože samozřejmě ještě mě dneska čeká dlouhý večer a musím se chovat mravně, protože je mravnost nade vše. Tak já předám slovo principálovi hloutkářského souboru Jirkovi Krásovi, který něco k tomu řekne, a pak poprosím dětičky, aby si přišli sem na ty přední lavice, protože tady loutkoherci odejdou a začne vlastní loutkové představení určeno pro malé děti, maminky, tatínky můžete nechat doma, a přeji vám krásné odpoledne a bude se to odvíjet v duchu krásné zábavy, krásného společenství mezi krásnými lidmi, krásné děti. Přeji vám příjemné odpoledne až večer. Saša Andrle, kapela Krýmona.